Takže rajčo lidi, vítám vás u dalšího dílu, myslím, že už 7. nebo 6. dílu ze Shake and Fidget. Opět tu mám své 3 postavy, zrovna jsme dokončili hlídku na Empire 15. V cechu se nám nic nezměnilo, myslím alespoň, že nám tam nikdo nedošel, nikdo tam nechodí a tak dále a tak dále. Můžeme se rovnou kouknout do zbrojiny. Sám jsem to tam ještě dneska nekoukal, co tam mám. To je samej blbý. Nic moc. Ale tuto hůl si koupím. Ani nevím proč. Prostě si ji koupím. Máme tady něco. Ne, to je lepší. Tak, tuhle si zkusíme dát. Ale máme sice méně HPček, ale máme větší šance, že dáme prostě jako kdyby ránu. Naštěstí, jako kdyby kritik. Tak půjdeme do podzemka. Dneska budeme sundávat kamenného obra, nebo masit jeho kolem. Raději kamenného obra. Zkusíme. On mě dá na 2 rány, ne! Ne, tak na 3 už je aspoň lepší. Takže mnohem lepší. Je tato zbraň, když tato je sice těžší, ale vidíš, je prostě lepší. Takže tady v hospodě si dáme nějaký úkol, co má na 1000 zkušeností. No, tak si dáme toto. 16. Potom tady na mojem druhém účtu. Zkusíme. Dostaneme. Jo, tady je. No tak. Tady se mi ještě již vidím, že se mi neděláme úkol, čili ten zruším. Nebo nezruším ho, teď udělám takový malý střih a jak mi dojde ten úkol, tak to zase jako kdyby zase to prostě spustím a už tu bude ten úkol. Tak, mezi tím se mějte pěkně. Čau lidi, jsem tu zpět. Opět tu mám druhou postavu a již jsme dodělali hospodu. Takže se na ní můžeme podívat. Je to nuda. Takže máme 21 zlaťáků, čili si koupíme tady krásného bouřkovce. Sice za 1 houbičku, ale i tak bych si ho koupil. Takže máme s ní větší damage a víc výdrže. Čili by konečně mohla smrtka být dole. Ne, ona začíná. Proč po každé začíná? A kritik? Mě dá teď na 1 ránu. Děláš si srandu. Já to dám i za houbičku. Musíme začínat. Děláš si srandu. Já jí zrovna za houbičku nedám taký damage. Čili si dáme arénu taky s nějakou 17. Zkusíme, jestli jí dáme. To je mák. Tak. Mega slušný damage. Na mága. Tak tímto jsem si vynahradil to podzemí. O to vám řeknu. Takže ty si za to vylepšíme. Třeba. Například. A přesouváme se na moji 3. postavu. Je to Nugetka.cz. Mám tu 3 hůlky. Jedna takovouto, tu mám na věci s obratností, tuto mám věci na sílu a tuto mám věci na výdrž. Tak, koukneme se do hospody. Bychom ho mohli sundat. Aha, jaže ho nesundáme. Tak to byl těžký souboj. Tak ve zbrojírně růžový opasek fakt nebudu nosit. Se nezlob, ale to se klukům nenabízí. V čaroobchodě taky nic moc. Nic moc. Tenhle náhrdelník jenom tak nevím. A můžeme jít do podzemí, kde teď momentálně sundávám asi toho golma nebo ohavného gremita. Ohavného gremita. Zkusíme.
Ale dneska jsem to již zkoušel, dá mě na 2 rány. Pokud mi nedá takýto kritik. Tak tohle se mi moc zrovna nepovedlo, protože on je mnohem vyšší level než já. Jinak v cechu jsme měli jednu bitevní válku, to vám teď ukážu momentálně. Tady. Uvidíte sami, tohle nebudu zřejmě asi komentovat. Nechci vám to totiž říkat dopředu, co se stane. Great. Bum. Promiňte, ale mě prostě hrozně baví k tomu říkat bum. A jdu. Tak tento si ho dal na ranu. Do Benimax. Tuhle bitvu jsem ještě neviděl, čili teď ji vidím poprvé. Čili jsem mají trošku já z toho překvapený. Benimax se samozřejmě dá, ale tohoto tu 23 podle mě už nedá. On má nízký damage nějaký. Tak na to, že je to 23, dám mu 1500. To by ho vlastně ještě mohl dát. Mě to štve u těch lukostřelců, že mají prostě furt vyhnutí. Tak tohle přeskočím, to by bylo do nekonečna. Tak Benimax nakonec vítězil. Ale tady ho dá někdo na ranu. Dom Deraltman si tam dojde. A to je obrovská příležitost pro Nugetku.cz, která ho asi sundá. No, samozřejmě. Pokud mi teď nedá, tak to bude. Muffinek přijde na řadu. Ne, vlastně ještě já. Navara 29, no nevím, ten var by mohl mít 29 větší damage. Ještě si dáme jednu ránu. 15 000! Kdyby měl takovýto damage, tak bych se dal na 2 rány. Muffinek ho podle mě už sundá. Muffinek, CZ. Přepraští mečem. Tak. Vyhnutí. Bum. Už byla taká malinečká čárečka. A s touto výhrou budeme asi končit, takže rajče lidi, mějte se pěkně, konec.